Milí přátelé, přeji vám krásný den, vítám vás v matematice, v seriálu o celých číslech. Jsme už v 7. díle, doposud jsme si jako říkali a procvičovali, jak se celá čísla sčítají, odčítají. Teď se pustíme do násobení, co to znamená, když se násobí celá čísla, takže tam budou mínusy a plusy. To nejdůležitější v tomhle videu budou pravidla o znaménkách. To si nakonec tady řekneme, ale trošku si na to přijdeme sami. Zkusíme to vymyslet, abychom malinko rozuměli, proč to tak je. Mám tady takovou větu. Násobení je opakované sčítání. Co se tím myslí, jestli to vůbec je pravdivá věta? Tak když si představíte z dřívějška, jo, z prvního stupně, třeba příklad 2x3, on tak každý ví, že to je 6, že jo, malá násobilka. A my k té 6 můžeme přijít třeba tak, že vlastně dvakrát sečteme trojku, že jo. 2x3 opakované sčítání. Čili my můžeme klidně říct, že 3 plus 3 je 6. Prostě dvakrát jsme sečetli trojku. Nebo taky v obráceně, kdybychom to vzali takhle, protože my ten příklad taky můžeme brát jako 3x2, tak taky 3x sečteme dvojku, že jo? 2 plus 2 plus 2, 3x dvojku sečtu a mám taky 6. Takže vidíme, a tak taky násobení vlastně funguje, že to je opakované sčítání. No a my právě vymyslíme na základě tady toho, té možnosti, že to můžeme sčítat, ta znaménková pravidla. Tak já tohle to dám pryč, ať se nám to neplete, a zkusíme si povědět, jak je to s tím, když budete násobit kladná čísla. To vlastně už známe, jenom si to vyzkoušíme. Tak vezmu příklad 3x plus 5. Jo? Kladnou trojkou, tady taky jako by je plus, můžu si představit, že jo? Kladnou trojkou násobím kladnou pětku. Je to násobení celých čísel, že tam krát násobím kladnou plus pětku. Tak to je stejný jako v tom minulém příkladě jsem tady ukazoval. Vlastně já tady tu plus pětku třikrát sečtu. Takhle bych to napsal poctivě s těmi závorkami. Taky bych ty závorky mohl odstranit a mít tam jenom samý plus, že jo? No a vidíme 5 a 5 a 5, že to bude teda 15. A bude to kladná 15 samozřejmě. Tak první důležitá poučka je, že když vynásobím kladným číslem, protože trojka je kladná, kladným číslem kladné číslo, tak je to normální násobení, dostávám plus kladný výsledek. Co když budu násobit kladným číslem záporné číslo? Když bych násobil tou trojkou minus pětku, tak jaký výsledek očekáváte? Kolik to vyjde? No, nějaká patnáctka tam bude. Jak to bude s tím znaménkem? Tak je to opakované sčítání, takže třikrát, třikrát sečtu minus pětku, jo? Tak vemu minus pětku, sečtu to s další minus pětkou a sečtu to se třetí minus pětkou. No, takže minus pět a minus pět a minus pět, to už víme, je 15, ale minus. Takže takovýhle výsledek bude minus 15, protože můžeme klidně přehazovat i členy, anebo to znamínko, tak by i minus 3 krát 5 by taky byla minus 15. Kdyby to minus bylo u té trojky, tak to bude taky minus 15. A my vidíme druhé pravidlo. Když násobím kladné záporné, nebo záporné kladné, to je jedno v jakém pořadí, bude výsledek záporný. A teď ono to nejdůležitější, co musíme vymyslet, co když budeme násobit dvě záporná čísla, jo? Když budu mít minus 3 krát minus 15, tak si zkuste nějak jako vymyslet nebo typnout, jaký bude výsledek, ne minus 15, minus 5, že jo, tam máme, to máme stejné. Takže dáme sem takhle minus 5, tak, a bude tam nějaká 15, buď plus nebo minus, tak co byste řekli, když bude minus krát minus. Abychom na to přišli, tak si uděláme takovýhle příklad, jo? Takovýhle postup myšlenkový. My budeme násobit minus pětku postupně čísly 3, 2, 1, 0 a půjdeme dolů. Takže já udělám takový sloupeček a napíšu 3 krát minus 5, 2 krát minus 5,
jednoukrát minus 5, to už bychom měli umět, 0 krát minus 5, a teď půjdu do záporných, čili bude tam minus 1 krát minus 5, minus 2 krát minus 5 a minus 3, třeba uděláme to takhle jenom, jo, tohleto. Rovná se všude spočítáme. Tak a budeme sledovat. Tak my už teďka vidíme, že jo, pořád následujeme minus 5 a klesáme dolů 3, 2, 1, 0, minus 1, minus 2, minus 3. Klesáme s tím prvním činitelem vlastně pořád dolů. Tak tohle už víme, že jo, 3x minus 5 jsme si tady počítali, to je vlastně minus 15. Takže tady to bude minus 15, protože kladné záporné je záporné. Teďka 2x5 je 10, ale protože tady je jedno minus, tak to bude minus 10. Jednoukrát minus 5 je kolik? No jednoukrát 5 je 5, ale protože tady je to jedno minus, tak to bude minus 5. Tady nulou, když násobím cokoliv, tak je to vždycky co? Vždycky nula. No, než půjdeme dál, tak se podíváme, co se děje s tím výsledky. Minus 15, minus 10, minus 5, nula. Stoupají, když jdeme takhle dolů, stoupají ty výsledky nebo klesají? Pozor, jsou tam ty mínusy. Když bych to udělal na osu číselnou, tak bych ty čísla měl jak? Měl bych tam minus 15, měl bych tam minus 10, měl bych tam minus 5. Takže začínáme na minus 15 a jdeme takhle, že jo? Jdeme sem a postupujeme doprava. Neboli oni nám ty výsledky stoupají. A o kolik nám stoupají? No vždycky tam je rozdíl 5, takže když se na to podíváte, tak tady bude plus 5, tady zase přičteme 5, tady zase přičteme 5, jo, protože minus 5 a 5 je 0. Takže aby byla zachovaná ta řada těch výsledků správně, tak budeme pořád přičítat 5. Tak kolik tady to teda bude, když k 0 přičteme 5? No měla by to být 5, že? Měla by tady být 5, protože přičítám pořád 5. Přičtu další 5 a mám 10. Přičtu další 5 a mám 15. A co vidíme? Že když vynásobíme dvě záporná čísla, dostaneme čísla kladná, protože tady všude máme plus. Tak. Zopakujeme si a shrneme si ta pravidla, která jsme si teďka řekli. Takže jsme tady teďka právě si jakoby odvodili, vymysleli, jak to bude, když násobíme záporné záporným a vyšlo nám, že výsledek bude kladný. No a to nejdůležitější vlastně z celého tohohle povídání jsou právě ta pravidla o znaménkách, takže já je tady teďka ještě připomenu. Bavíme se o násobení, ale stejná pravidla budou platit pro dělení. Tak já to napíšu rovnou dohromady. Když teda násobíme kladné číslo krát kladné číslo, bude výsledek kladný. Když jeden z těch dvou činitelů bude záporný, to znamená třeba záporné krát kladné, nebo taky kladné krát záporné, my víte, že u násobení můžeme si přehazovat činitele, tak vždycky tady v tom případě bude výsledek záporný. Když je prostě jenom jeden z nich záporný. No a když budou záporní oba činitelé, to znamená, už myslím na dělení, tak minus krát minus, tak výsledek bude kladný. Tohle je potřeba si pamatovat velmi dobře, protože se vám to bude hodit v mnoha dalších oblastech matematice. No a úplně stejná pravidla budou platit pro dělení. Takže tady to mám pro násobení. No a kdybych dal dělení, tak platí úplně stejná pravidla. Tak já myslím, milí přátelé, že když si budete pamatovat tohle červené, tak je to hodně důležité a bude to bohatě stačit v tomhle videu. Budu se těšit na další díl, kde budeme trochu procvičovat. Mějte se moc krásně, ať se vám daří a naschledanou.